Láďa Trčka, trenér domácích. Láďo, vypadá to, že jste asi trénovali hru v oslabení, nebo jak to mám vysvětlit? No, musím říct, že dneska to vyšlo a my máme celkově dobrý jako oslabení, hru v oslabeních, ale dneska tuším 4 góly. Tak to je samozřejmě jenom k dobru a musím kluky za tohle, nebo je to jedna z mála věcí, za které dneska můžu pochválit. Za co nepochválíš? Za celý zápas. Těch 60 minut bylo od nás dneska, musím říct, hrozných. Bylo tam hrozných ztrát a jenom protože soupeř to nedokázal potrestat, tak ten výsledek byl takový, jaký byl. Já si myslím, že třeba první třetina mohla skončit klidně 2-4. Jo, ale říkám, od nás ten výkon dneska byl, můžu říct, hrozný. Dvě utkání po sobě, v podstatě v rozmezí 18 hodin, 27 branek. Jsi aspoň spokojený jakoby s útočnou částí? Tam si myslím, že to není špatný. Dneska 14 střelených branek. Říkám, to je dvě věci, které jsem kluky všetně pochválil, a to jsou střelené branky a oslabení. Jinak říkám, dneska fakt bída. Díky moc. Díky. Nejlepší hráč domácích, Vojta Esterka. Vojto, ty jako obránce, já jsem tě pořád viděl vepředu, odpovídá tomu i vlastně tvé kanadské budování, asi hat-trick. Co k tomu říct? Tak jako vždycky 3 góly jsou jako zásadní a fotbale, zvlášť pro obránce, takže já jsem moc rád, že se mi to povedlo. Byl to vlastně můj první hat-trick v první lize mužů, takže jako velká sláva pro mě. Za včerejší utkání plus dnešní utkání dohromady 27 gólů. Jste spokojený s útočnou formou, když tak řeknu? Útočná forma určitě, ale co bych vytknul, tak bylo vlastně to, že jsme dneska dostali 6 gólů. Myslím si, že bychom to zvládli s menším počtem. Bohužel jsme se tomu trošku přizpůsobili, jak herma pro děti, a tolik gólů následkem toho padlo do naší brány. No. Díky moc a ať se daří. Díky. Trenér hostujících Petrovic, jak ty jsi viděl utkání? Čekal jsi takovýhle výsledek, nebo s čím jste přišli do Ústí? Tak my jsme přijeli do Ústí s tím, že chceme dobře bránit a potom hrát rychlé breaky, což se nám úplně nedařilo, protože naše přesilová hra to bylo něco, my jsme možná vytvořili nový rekord, abychom dostali při vlastní přesilové hře 5 gólů, to jako jsem ještě neviděl, takže můžu říct, že hra při nestandardním počtu hráčů rozhodla zápas, protože 5-5 to nebylo z naší strany úplně špatné. Bylo tam vidět i nasazení, snaha, ale prostě dostat při vlastním přesilovce tolik gólů, jako to jsem ještě opravdu neviděl. Takže ten začátek, kdy jsme měli dvě přesilovky hned po sobě, z toho jsme dostali, já nevím, 2 nebo 3 góly, tak ten rozhodl v podstatě. A vždycky, když jsme se dostali trošičku na dostřel, tak Ústí si to pohlídalo a odskočilo. Za mě teda největší rozdíl v individuální kvalitě hráčů, protože to, co si v uvozovkách dovolovali domácí a procházelo jim to, my jsme působili v tomhle, jak kdybychom měli v ruce, já nevím co, valašky, nebo a ta technika byla úplně někde jinde. Díky moc, ať se daří. Jo, díky. Nejlepší hráč hostů, Filip Žák. Filipe, s čím jste přijeli do Ústí? A už to trenér i nakousnul trošku, vaše přesilové hry dneska úplně moc nevyšly. Že tak blbě řeknu, dostali jste vlastně 4 góly plus 1 těsně po. Myslíš si, že to byl rozhodující faktor utkání? V prvom rade bych pogratuloval superovi k výhre. Té otázky, tak samozřejmě člověk nemůže myslet na nějaký dobrý výsledok, pokud dostane 5 respektive 4 góly v našej presilovke. Ten cíl byl taký, že jsme chtěli supera potrápit a prostě byli lepší v každém ohledě, byli rychlejší, všade byli prví. Čo dodat, no? Jako, jo, keď jsme nedostali 5 gólov, alebo 4 góly teda o oslabení, tak ten výsledek by byl jiný, možno aj oni by byli pod větším tlakom, ale jinak by se nehra. Takže jdeme domov bez bodu, musíme se z toho poučit, aby se takéto něco už neopakovalo, lebo to je strašné, jako, jo. Takže asi tak to by som k tomu všetko asi povedal. Ty poutkání se neprotahuje, že jsem tě našel hned ve sprše? Ne, v zápase. Já už to mám, já to mám spočítané za 10 rokov, takže ne, já mám doma rodinu a upřímně bych chtěl být jako čím skor doma, takže tím to nemyslím špatně u Čichálanom, alebo tak, ale rád bych byl s dcerkou doma. Rozumím a děkuju moc. Díky moc a já.